Zadní výklopné dveře mají elektrický pohon a lze je automaticky otevřít či zavřít pomocí ovládacího prvku na přístrojové desce, dálkového ovládání nebo tlačítka, které se nachází přímo na dveřích. V případě potřeby lze pohyb zadních výklopných dveří zastavit krátkým stiskem ovládacích prvků. Poté, co se zadní výklopné dveře zastaví, s nimi lze manévrovat manuálně. Případně můžete obnovit jejich pohyb stiskem některého ovládacího prvku. Maximální výšku otevření zadních výklopních dveří lze nastavit. Dveře se poté vždy automaticky zastaví ve zvolené poloze. Uveďte dveře do zvednuté polohy a ručně upravte výšku jejich otevření. Podržením na déle než 3 sekundy uložte danou polohu. Zadní výklopné dveře se zavírají pomocí již zmíněných ovládacích prvků. Tlačítko pro zavření se nachází ve spodní části dveří. Díky funkci hands-free můžete zadní výklopné dveře otevřít nebo zavřít i tehdy, když máte plné ruce. Tato funkce je k dispozici pouze v případě, že vozidlo stojí s vypnutým motorem, nikoli v případě, že je uvedeno do pohotovostního režimu funkcí stop a start. Pokud u sebe máte kartu Renault, proveďte nohou nepřerušovaný pohyb zezadu dopředu v detekční oblasti. Stejným způsobem lze dveře zavřít. Po zjištění příkazu k zavření se dveře zavřou přibližně na 3 sekundy a ozve se slyšitelný akustický signál. Hrana zavazadlového prostoru se nachází pouhých 571 mm nad zemí. Díky tomu i díky 1074 mm širokým zadním výklopným dveřím je přístup do zavazadlového prostoru obzvláště snadný. Otvor pro lyže v zadním spojeném sedadle umožňuje přepravovat i dlouhé předměty. Pevná podlaha nabízí ve dvou částech prostor k uložení až 86 decimetrů krychlových nákladů. K dispozici jsou dvě možné konfigurace, s podlahou s nižší a s podlahou ve vyšší poloze. První varianta zajišťuje maximální objem zavazadlového prostoru, zatímco výhodou té druhé je rovná plocha po sklopení sedadel. Část podlahy lze umístit do svislého směru a rozdělit tak zavazadlový prostor. Spojené sedadlo s dělením 1/3 ku 2/3 je vybaveno systémem Easy Brake pro snadné vsklápění ze zavazadlového prostoru pomocí dvou páček. Objem zavazadlového prostoru pod krytem činí 572 litrů. Pokud sklopíte zadní spojené sedadlo, navýší se tento objem na 1700 decimetrů krychlových a ložná plocha se prodlouží z 1116 mm na 2010. Kryt zavazadlového prostoru vysunete tak, že jeho rukojeť mírně stlačíte dolů a poté rukou navedete pohyb krytu. Chcete-li kryt zavazadlového prostoru sejmout, uvolněte jej z upevňovacích bodů. Stejným způsobem jej lze nasadit zpět.